Čus, vítáme tě u nového videa, jak jsi mohl všimnout podle názvu. Dneska vyhlašujeme Izumi. Trošku jsme se posekali. Já jenom trošku, ale. Ale trošku. Já jsem se dělal, že to první vyhlášení mělo být, tuším, ve čtvrtém měsíci. No. Ale omlouváme se, je to poprvé, co jsme taky projekt dělali a nečekali jsme, že se stane tolik závažných věcí a ještě jsme dneska předělávali vlastně věci na tom, protože jsme s tím nebyli 100% spokojení, takže jsme dávali jiný radový kit a bohužel se to prostě celé posekalo, ale ti, co staví auta, tak to rozhodně ví, že to tak funguje a dejte si na to bacha, když si řeknete, že za měsíc máte postavené auto, tak to tak není. Jo, budete ho mít za měsíc postavené, ale když budete mít všechny díly dopředu. Ne, budou ho postavené mít za měsíc na špalkách. Ne, to fakt, jakože musíte mít všechno nachystané dopředu a v tu chvíli to bude fungovat, no. My jsme vymýšleli dost specifické věci některé na tom, takže se to prostě zasekalo. Každopádně, dneska to nejsme proto, aby jsme se tady omluvali a vysvětlovali tyhle věci. Dneska jsme tu proto, aby jsme vybrali finalistu, nebo v podstatě 30 finalistů, potom 10 finalistů, asi 10 finalistů. Budeme vybírat potom v rámci naší odborné poroty, kterou jsem já, Han, a tady Filip z Race Shopu. Bohužel Filip je z Košic, takže s náma je zatím jenom online. Ahoj Filipe. Ahoj. Jak se tam máte v Košicích? Čau, ahoj. Super, dobré. Už tam máte Coca-Colu? Vidíte to. Ako sa máte vy, ty sa bufal. Tak my se máme dobře, my tu máme Coca-Colu, takže my jsme v pohodě. No, my to ještě nemáme. Nám to přijde až po teplej vodě. A ty mobily ještě furt nic, jo? Museli jste vrátit. My si posíláme listy, víš. Já, jasné. Filip má speciálního holuba Edgara, on se jmenuje Edgar. A on s ním posílal všechny SMSky a všechny věci. Je vždycky nejtajší holubky na hoteli. Takže jako když tam chce poslat SMSku nebo zprávu, že jako balíček je odeslaný, tak posílá holuba. No, už bolí levé křídlo, si to všiml. Dobře, konec randy. Podle pravidel, tak jak to máme napsané i v pravidlech, tak my teďka pomocí generátoru náhodných čísel, který jsme tady otevřeli na internetu, doufám, že jsem začal nahrávat obrazovku. Nezačal, dobře. Pomocí generátoru náhodných čísel vybereme teďka společně 30 finalistů. Z těch 30 finalistů vybereme 10 finalistů a těch 10 finalistů už budeme my tři obvolávat a bavit se s něma o tom, jaké mají možnosti, jaký mají vztah k tomu driftu a všechny tyhle věci. Je to proto takhle postavené, aby Izumi se dostala opravdu do správných rukou a opravdu k člověku, který bude mít možnosti na to nějakým způsobem jezdit, protože co si budem, jedna věc je vyhrát to auto, ale druhá věc je to provozovat. Takže proto jsou ty pravidla takto nastavené, rozhodli jsme se to udělat tímhle systémem. Je to na schvál všechno takhle transparentní, všechno vám dotočíme, abyste viděli, že to není žádné, protože samozřejmě byly takové ty řeči, že je to domluvené a nevím co všechno. Není, je to všechno tak, jak to má být, proto tam bude dvakrát losovat počítač a jednou z toho budeme vybírat my. Takže budeme to vybírat hlavně tři lidi, takže tam 33% vlastně od každého rovným dílem ten hlas. Takže já jsem připravil teďka tabulku, je tam 1430 lidí, kteří splnili úplně všechny podmínky soutěže, to znamená sledují stránku, na které nakoupili a mají všechny ty další povinnosti, které tam byly. A my si teďka budeme teda společně vylosovat těch 30 finalistů. My máme tady Filipa i proto, protože na Race Shopu máme jenom čísla objednávek, takže aby jsme byli transparentní hned a řekli jména těch finalistů, kteří tam dostali, tak to budeme rovnou trackovat a rovnou tam budeme dávat. Takže jdeme na to, pánové? No pojďme. Takže první finalista je 752. No ne. Cože? Počkejte. Jak je to možné? Nevím. Pusté. Já mám klikle na 752 řádku a dal jsem generátor na hrdých čísla a skočil tam 752. Kam, jak je to možné? Mám to dát znova, ať si někdo nemyslí? Já nevím. To já nevím, jak se to stalo. A ten člověk potom není naštvaný. Jo, ne, dáme ho tam. Je to z Race Shopu. Je to Jaroslav Kleiner. Jaroslav Kleiner? Prostě tak. Nevím, jak se to stalo, ale je to tak, že prostě jsem tam měl klikle. Tak, jedeme dál. 933. Marek Wittner. Jdeme dál, pánové. 1015. Marek Kantárik. To bude asi Slovak, ne? Tak to není české příjmení. Další, 37, to bude nějaká úplně na začátku. Takže je to chalán z České republiky a volá se Šimon Kučera. OK, 150. Takže tentokrát je to Slovenská republika a je to Adrián Durinák. Adrián jak? Adrián Durinák. Durinák. OK, tak, 655.
Takže to Česká republika a je to jméno Jana Plechová. Jana? Ještě jednou, prosím. Jana Plechová. Blechová, OK. Jana Plechová. Je Plechová. Blechová. Takže máme tu slečnu. Ale pane. Další, 217. Ještě jsme toho Filu zavolali, protože tam je nejvíc úplně z shopu. Tak ale těch objednávek reálně na shopu bylo jako nejvíc, úplně. To je masakr. 217. Takže máme to tu, je to Slovenská republika a je to Viktor Farkáš. Viktor Farkáš, jo. 477, to je zase shop podle mě. Takže Česká republika a Jiří Nekvída. 112. Takže Slovenská republika a Patrik Andoldy. Andoldy nebo Andony? Andoldy, Andoldy. D. 1186. Já vím, že tohle video bude dlouhé, ale my k vám chceme být 100% transparentní, takže to video musí být dlouhé. Tak. Takže Česká republika a Lukáš Dětský. 234. Takže je to Jakub Haničák z České republiky. OK. 145. Já vím, že je to zdlouhavé parto, ale já chci, ať to vidíte, že to fakt je prostě takhle udělané a takhle se to fakt losuje po jednom. Takže je to Jan Četil. 1107. Nahoru zpátky. Zdeněk Urbanský. OK, 434. Takže je to dívča, alebo dáma, jste. Paní, je to Karolina Kořístková. Tak to čumím. To je halda. 1072. Jiří. Dášek. No, počkej, ale stejně to není platné. Tak já to být nemůžu ve své podstatě. Jo tak. Protože já jsem dával do pravidel, že vlastně nikdo z našeho blízkého okolí nebo z našeho okolí to být nemůže. Mm-hmm. Takže to musíme zrušit tady tuhle. To znáš? No, je mi to líto, ale je to v pravidlech. Tak známe ji, jakože Kaju známe. Ona je ze Škodovky, ona dělá v motorsportu. A to prostě tak je. To tak máme napsané, takže 1072. Kaju, je mi to líto, ale... Je mi to líto, ale tady tohle nemůžeme přijmout, bohužel. Chceš povedat, že nemůžem vyhrát ani já, ne? Filipe, zklamu tě, ale bohužel ani ty nemůžeš vyhrát Izumi. A když jsem to auto stavil, tak taky se ho nemůžu nechat? To je jako špatný, ale... Ale jste vážně. Ach jo. 1072, tady Jiří Gašek, ten platí. 174, a 4 tady. Takže je to Petr Jagrík. 1126. Je to dobré takové to video, jak když si někde, jak si na plese, kamo, a prostě tam tombola a vole, čekáš na tu televizi. Ne, to je, jak v Americe to bingo, jak tam mačka. Čekáš na tu televizi a pak vyhráš, vole, živou ovci třeba. Výhra je výhra. 328, to je pravda. 8? Jo. 328. Takže je to Jarek Planka. 180. Tady. Takže je to Robert Kozelek. 408. Tak a je to Marek Jurka. 392. Je to Lukáš Kadeřábek. Myslíte od Zdeny někdo? Já nevím. Kolik máme? 887. OK, čiže je to Michal Štverka. Já bych chtěl být jednička spíš, a ne Štverka. 922. Lukáš Bertnovot. Uh-huh. Tak, 296. Chápe, že jsi prdl chvíli bytlil. Je to Kristián Zahradník. Jak jsi mohl prdnout, chvíli prostě. Proč prostě nemůžu volat? A tak jsme jenom lidi. Ho. Tak to je pravda. Nechám roztrhnout. Je 909 je prázdný řádek zrovna. To je milník. Je to zdravé. 720, tak. 729. A je to Česká republika a je to Milan Hof. Milan jak? Hof. Milan Hof. Hochu. Hoch nebo Hof? Jo, Hof. Pardon. Milan, promiň. 565. Je to Jakub Štulíř. Asi.
rád, že se lidé zapojili, hlavně prostě jsou nejšetři, myslíte, že? Jako je to husté, je to mega husté, že to tak prostě funguje. Protože Lukáš Souhrada, ale ne, Mareček Herak. Jak? Mareček Herak. Já se omlouvám. Jakože ti to není blbé. Já se omlouvám. Takové napětí tady a ty to ještě řekneš. Však já to právě rozbím. 974. Já jsem to taky rozbil. Ne, ty jsi to zajebal, to je 974. Vrastislav Izach. Tak. Kolik máme teď? Ještě nám chybí určitě, že? 90. Tady. Je to Tomáš Konečný. Tomáš Konečný. 903. Je to Filip Matuška. Tak jo, takže to je Filip Richta. Toho neznám. Kolik tam je? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 a, jsme a 2. Ne, nejsme, protože 2, Karolina a to jedno. A co, jo, vlastně takže teďka jsme přesně. Hluchý bod. OK, takže máme to. Teďka si vyfiltrujeme tady do dalšího sheetu vlastně 10 lidí. Teď to teprve začne být zajímavé. Já jsem strašně zvědavý jakoby na pocity toho člověka, víš, co to prostě vyhraje. To, jakože já bych byl kámo úplně mega happy, kdyby se mi to prostě stalo, protože vím si, že ty budeš de facto ready na to prostě jít jezdit. Budeš si muset obstarat samozřejmě pneumatiky a no, teď pár jich dostaneš, ale jako potom, že jo. Ale prostě budeš moct se tomu věnovat. Trošičku mě mrzí, že tam nemůže být Kaja, protože Kaja Kořistková je brutálně zarytá autíčkařka, která studuje i dokonce Škodovku. Teďka pracuje ve Škoda Motorsport a sice jí to táhne k rally, ale zase... No, tak říkala, že by chtěla zkusit. Že by chtěla zkusit drifty, no. Ale pravidla jsou pravidla, Kajo. Je mi to fakt líto, ale nemůže to tak být, no. Každopádně, Kajo, pokud bude štít, máme tady trénovací 36 a Hantí udělat kurz drift školy. Nebo já? Tak ty spíš. Ty jsi lepší to. Co? DK. Tak, no my budeme mít teďka kluci největší úlohu a to je ta, že budeme muset všechny obvolat a se všema se pobavit. Ale pouze nám teda si tak kontrolujem a jedna objednávka je problematická, kterou bychom asi vyradil, protože objednávka je v hodnotě 104 českých korun. A měla být 500. A v poznámce je Izumi 9. OK, a to je jedna z těch, co jsme vylosovali? Já už to vidím. Aha. Tím pádem je vyřešena situace. No já toto mám tady. Tím pádem je situace vyřešena. A objednávka... Tak jsme to špatně vyfiltrovali akorát teda? Objednávka je 100 korun, jo? Je to možné. Jedna je to tak, tak to... OK. Tím pádem se nám řeší to, že je tam 31 finalistů. A Jaroslav Kleiner, je mi to líto, ale bohužel tě stále musíme odstranit. Ale u ostatních to sedí, ne? Ostatní jsme kontrolovali, takže by to mělo... Ano. Mělo by to být cajk. OK, takže... Ano, máme tady teďka tím pádem 30 finalistů a jdeme tohle zopakovat, protože právě teďka jdeme vybírat 10 finalistů a jeden z nich bude výherce Izumi. Dvojka. Jo. Aha. To je ten problém. My jsme neměli 31. Mhm. Tím pádem můžeme vylosovat ještě jednoho, pokud chceme. Po mé. Dáme ještě, jo, dáme ještě divokou šanci. Dáme ještě divokou kartu, jo? Jo. No okej. Okay. Pojďme na to, jasně. Dobré, ale tak divokou kartu dáme jinak. Já budu rolovat a... Tak jo. Jo. Jo? Posledního dáme tak. Tak kdo řekne, Filip nebo ty? Mí to jedno. Tak Filip, on moc nemluví. Právě. Filip, takže já budu losovat na kompu.
Tak, já mám na natačení. A kolik kedy? No to se... No ty musíš říct ty. To musíš říct ty. A, ale už jsi začal? Jo. Hej. No já vím, že máš natačení, ale vle, oni nevidí prst přes obrázku. Ne, však malé myšku. Teraz. 547. 930. 40, 30? 930. OK. Já film nám to zamrz. Vypadá dobré. A je to Lukáš KRZ. Lukáš KRZ? Ano, ano. OK, Luky, máš divokou kartu. Takže... Tvůj hodně štěstí. Tak kamo, je to husté. OK, takže teď máme finálních 30 lidí. Jdem na to? Uh-huh. 18. Zeleným. Jana Plechová. Janíčko si ve finále. 14. Mareček Herák. 7. Mm. Petr Hagrid. Hagrid. Já bych se chtěl jmenovat Hagrid, kámo. Strašně. To bylo top. 7, tak to nemůže být. 10. Jakub Haničák. 18. To už máme taky. 15. Marek Jurka. Tak, kolik máme? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět, je to tak. Yes, ok, takže ještě pět. 20. Michal Čtverka. 3. Tomáš Konečný. 26. Jiří Gášek. Tak kolik jich máme? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takže ještě dva. 17. Jakub Čtulíř. 13. Lukáš Kadeřábek. OK, parto. Tady máte, říkám to správně, máme 10. Proč to tu zkontrolujeme? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Máme tady 10 finalistů o Izumi 7. My teďka, já, Han a Filip, budeme všechny obvolávat, všechny z těchto 10 finalistů a ukážeme výherce až ve chvíli, kdy bude tady. Mohli bychom. Já bych to tak udělal. Budeme ji natáčet, jakoby to, že si s ním budeme bavit? Jo. No to určitě budeme. Yep. Jakoby, asi vám to nebudeme dávat celé, protože každý rozhovor podle mě bude mít 15-20 minut a to si myslím, že by tohle video bylo celovečerní film do CineStaru a to asi nechcete nikdo. Každopádně tady máte transparentně všechny věci. Já tohle všecko ukládám. Filip má databázi objednávek, takže kdykoliv by kdokoliv chtěl se do toho nahlídnout, není to absolutně problém, je to 100% transparentní. Máte to i nahrané tady na monitorech všecko, proto to video trvalo tak dlouho. A my teda teďka půjdeme kluci vybírat. Bude to náročné, musím si připravit spoustu otázek na naše finalisty a vy za chvíli uvidíte, kdo vyhrál Izumi 7. Takže jdeme na to. Čus, vítám tě u obvolávání finalistů na Izumi 7. Já mám nachystaný seznam 10 lidí, které jsme vylosovali. Mám tady položené otázky, odkud jsou, jestli mají nějakou garáž, jakou mají zálibu v autech, jestli mají možnost vůbec auto nějakým způsobem převážet, jestli mají představu, kolik jako ježdění vlastně stojí a jestli má chuť jako do toho jít na 110% a jaké jsou jeho ambice v ježdění. Na tyto otázky se budu ptát, já to dám tady, vy to všechno uslyšíte a vlastně pomocí těch otázek potom budeme vybírat toho, kdo vyhraje Izumi 7. Takže jdem zavolat úplně prvnímu. Ten se jmenuje Tomáš Konečný. Prosím. Ahoj, ahoj, volám s Tomem Konečným. Ano. Ahoj Tome,
Prosím tě, jsi vybraný, ty se zapojil do soutěže o Izumi 7. Ano. A jsi vybraný mezi 10 finalisty, mezi kterýma losujeme, kdo to auto dostane. Já jsem si vybral teďka pár otázek, na které se tě zeptám, protože vlastně my vybíráme ideálního člověka z těch 10 lidí, které jsme vygenerovali pomocí toho generátoru. A teďka těch 10 lidí vždycky jakoby oslovíme nějakýma otázkama a potom z těch 10 lidí vyhodnotíme ve třech, kdo by měl být ten, kdo dostane to auto. Jo, jo. Jo? OK, super. Takže první věc, odkud jsi? Prostě, OK. Máš nějakou garáž nebo nějaké zázemí, kde bys to auto mohl mít? Mám dílnu s kamarádem. OK, pecka. My jezdíme občas, kdyby závody do vrchu ještě. OK. takže za rybu v autě máš? Mám, jednám s taxometr, se 16 ventil, ale jakože nejsou taky na to úplně finance, jakože, ale občas se svezeme do vrchu. OK. No a takže máš možnost jako převozu auta? To znamená nějaký hanger, odtahovku nebo něco? Jo, mám půjčem si od kamoše podval, máme. Jakože kamoš napůjčuje podval. OK, super. Máš nějakou představu, kolik stojí jako ježdění v driftáku? Jakože třeba na víkend, když jedeš na nějaké závody nebo na trénink? Počítám gumy, benzín, všechno, tak 10-15 tisíc. Okay. A taková otázka jenom tak jako doplacu, jestli máš jako chuť do toho jít na 110%, protože vlastně výherce Izumi se stane členem i týmu, bude s námi jezdit na různé akce, budeme ho učit jezdit, bude moct jezdit třeba na Nitře, jo, kde vlastně vozíš drift taxi, jsi součástí vlastně celé té show a všech tady těch věcí. A moje otázka zní, jestli jsi na to ready a jsi ochotný do toho jít na 110%. Byl bych rád. Okay. Byl by to se. OK. A jaké jsou tvé ambice, co se týká toho, že by si vyhrál Izumi, tak jaké jsou tvé ambice v ježdění? Jestli to je jako for fun, nebo jestli chceš zkusit závody, jestli chceš zkusit třeba mistrovství České republiky, nebo spíš ti jde o to si pojezdit s kámošema prostě? Podle toho, jak by se mi dařilo, že jo? OK. Určitě bych začínal, jakože jsou na jako nějaké hobbyky a podle toho, jak by to šlo, tak bych postupoval, že jo? Takže by si chtěl i závodit? Tak určitě. OK. No, paráda. Takže já mám všechno. My teďka obvláváme všechny. Já si myslím, že tak do týdne, do 10 dnů budeme vědět, takže je možné, že se ti ozveme. Ale říkám, jsi vybraný mezi 10 finalisty, kteří budou o to auto bojovat. Jo? OK, paráda. Tak jo, zatím. Ahoj. Cool. Jo, radost. Jde na dalšího. Další je Petr. Petr Slovák. OK, let's go. Ahoj Petr, tady Lukáš s Footbokem. Prosím tě, ty jsi se zapojil do soutěže o Izumi 7, že? To muselo být asi velmi dávno. No, je to možné, my to teďka vyhlašujeme. Je to vlastně soutěž o to auto, o toho bavoráka. A my jsme tě vybrali mezi 10 finalistů, které teďka obvoláme a vybíráme vhodného výherce toho auta. Já to teďka nahrávám na videjko, jenom ať to všichni vidí, že jsem ti volal a že se tě ptám na všechny otázky. Mám tady zhruba 6 otázek, na které bych se tě chtěl zeptat a které si zapíšu a potom vlastně s klukama vyhodnotíme odpovědi všech těch lidí a budeme z toho nějak jako řešit výherce. První otázka je, odkud jsi? Do Slovenska. A město? Šale, OK. Máš nějakou garáž nebo nedisponuješ nějakým takovým prostorama? Bývám v hradě mám doma, takže mám aj vonku, aj vnitř priestor. OK. Máš nějakou zalibu v autech? Jakože upravuješ si nějaké auta nebo prostě jestli máš jako nějakou zalibu k autům? Nie som práve automechanik, ale bavím si upravovať celé vlastné auto. OK. A co máš teďka za auto? Alfa Romeo 159. OK, super. Máš nějakou možnost potom převážet to auto, jakože jestli máš nějakého známého s odtahovkou, s hangrem, nebo jestli ty sám máš nějaký podval nebo něco? Mám možnost odtahovky.
OK. Máš představu, kolik vůbec stojí takový víkend, jakože tréninkový nebo nějaký závod s takovým autem? Na závodoch jsem byl jen jako fanoušek. Mm-hmm. Nebyl jsem nikdy jako účastník, že typujem lístok možná za nějaké stovky. No, ne, já myslím, když pojedeš jako jezdit, víš? Jakože když si vemeš to Izumi a půjdeš s ním jezdit. No, podle toho, že tam třeba zrátat je nějaké pneumatiky. No jasné, jasné. Mně právě jde o to, jestli máš představu, když si vemeš to svoje auto, které by si vyhrál, protože jsi mezi finalistama, a jel by si vlastně na driftový víkend někam, tak jestli máš představu, na kolik to vyjde financí. Podle mě to 300 max by som se zmestil. OK. Jo, to je 7,5 tisíc, jasné, jasné. Taková moje jenom tak for fun otázka, jestli máš chuť do toho jít na 110%, protože samozřejmě tím, že se staneš členem i fotbalkem týmu, tak by si s náma jezdil na akce, na různé exibice, na tréninky, učili bychom tě samozřejmě jezdit a tak. Tak jestli jsi na to ready a šel by si do toho prostě úplně naplno. Okay. Okay. Všechno by tomu vyhovovalo, ale má teda situace není nejlepší. OK, chápu. A jaké jsou tvoje ambice, kdybys to auto vyhrál? Jako jestli bys chtěl závodit, nebo jen tak pro srandu jezdit? Něco mám vždycky vášeň v tom chodit pristovat, alebo aspoň si to vyskúšení, ale len tak, že pre zábavu nepriamo. Jasné. Šampionáty, alebo něčo. OK. Super. To mi asi úplně bohatě stačí. My zhruba do 10 dnů budeme vybírat výherce, takže možná se ti ozveme. Jo? OK. Můžem sledovat Instagram, Já budu volat výherci. Jo? Opatruj se, ahoj. Fajn kluk, mega. Jakože ten první mi přišel víc zapálený do toho, ale je to takové, že to musíme ještě všechno probrat s klukama a podívat se na to. Tak, dalšího tu máme Jakuba. A už má plus u mě. Ahoj Kubo. Ahoj. Prosím tě, já ti volám Lukáš s Furtbokem. Ano. Ty jsi se zapojil do soutěže o Izumi 7. Ano, zapojil. Tak, asi mezi 10 finalistama, mezi kterýma vybíráme výherce. Já teďka tenhle rozhovor nahrávám na videjko, ať všichni vidí, že jsem ti opravdu volal. A zeptám se tě zhruba na 7 otázek a chci s tebou tak pokecat celkově o tady těch věcech prostě. A potom to s klukama budeme probírat všecko a budeme vybírat vlastně z 10 finalistů toho, kdo vyhraje to auto. Tak první otázka je, že by se tě chtěl zeptat, odkud jsi? Hrozenko, Zlínský kraj. OK, tak to máme kousek. OK. Ty máš garáž? Mám garáž, ano. OK. A máš jako svoji, jakože se zvedákem nebo s kamošema? Mám právě svoji a zvedák tam teďka řeším, že mám nějaký rok, ale stavím si teďka 92, právě že pro sebe, ale jako je tam taková spíš po moje, no, s kamošema tak máme. OK. A co stavíš za 92? 335, 54. Dobře. Takže na další otázku, máš zálibu v autech, se asi nemusím ptát. A 35 stavíš jako for fun, jo? Jo, je to na hybridních turbech a samosvor a prostě takové ty základní, co se tam dává, takový základ na zkoušku. OK, a chceš to jako na drifty, nebo to jsi vložně na ježdění? Jo, takový spíš street drift, no, jakože prostě aby to šlo bokem, ale zase aby to nebylo zase takový extrém, že by to neprošlo stekáčkem. Jasné, chápu. Ty máš nějakou možnost převozu toho auta potom, jakože hanger? Jo, mám svoji otahovku. OK. Cool. Máš představu, kolik stojí takový driftový víkend, třeba závod nebo trénink, nebo prostě jít si zajezdit na víkend třeba na Libros? Jo, tak podle mě tak kolem těch 10 tisíc plus minus, se myslím. OK. Když bys to náhodou vyhrál, tak si jakoby ready třeba tyhle penízky dávat za to ježdění? Kdybych to vyhrál, tak určitě, jako neměl bych s tím žádný problém. Moje další otázka, oblíbená. Máš chuť do toho jít na 110%? To znamená, protože vlastně když vyhraješ, tak se staneš i členem týmu, samozřejmě auto dostaneš, je tvoje a budeš s námi jezdit na různé exibice, eventy, budeme tě učit driftovat, vlastně ať už od tréninku po různé prostě exibice, drift taxi a tak by si prostě jezdil s náma.
Takže jakoby, jestli jsi schopný do toho jít takhle, že víš, že prostě do toho můžeš jít s takovou vervou. Na 101%, 100% jsem schopný do toho jít na svoje plné úsilí. OK. A kdybys to vyhrál, tak jaké jsou tvé ambice s tím autem? Jsou to jakože for fun tréninky, ježdění, anebo bys si chtěl třeba zkusit i jako závodění a posouvat se třeba dál? Jako určitě bych se chtěl posouvat do budoucna dál, kdyby to teda vyšlo. Mm-hmm. Myslím, že to auto má jakože fakt super základ na to se naučit, po případě zkusit pak někdy nějaké závody a zkusit se tím účastnit. Mm-hmm. Ale určitě jako takhle do budoucna bych to chtěl posouvat dál. OK. No určitě jako na to auto je postavené tak, že de facto, kdyby si chtěl, tak ho naturbíš a máš v tu chvíli prostě třeba 400 koní úplně jako lehce volně. Už jsem měl právě, že mám i 46, že jsem řešil s kamarádem s turbím, že jsem chtěl taky stavit podle sebe. Já jsem se přímo do toho jako garáže, by mi to tam nahráli turbo, ale okay. Nevyšli k tomu finance, no, ale je tam docela drahá to na turby tam přímo od nich. A máš 46 přímo? Jako ještě? Mám dva osmičku. OK, super, to je dobré vědět. No dobré, paráda, takže to se mi líbí. A zkušenosti s driftama máš nějaké, jakože umíš aspoň, máš, jo? Mám driftama. A můžete poprosit ještě o Instač? Jakou Haníčák, nečo jsem řeknu, tam mám 2A. OK, paráda. No tak jo, já budu 29. volat výherci, takže buď se uslyšíme, nebo se neuslyšíme. Jasně, super. OK. Uvidíme, jo? Paráda, opatruj se, ahoj. Zatím ahoj. Huste, jakože mega se mi líbí, že je tady odsaď, má představu, kolik to stojí, očividně asi nějaké finance na to ježdění mít bude, mohlo by to být fajn. Akorát uvidím, jakože líbí se mi, že asi zvládne s náma jezdit a držet jako s náma tu stopu, ale musím to pořádně prostudovat. I nás vlastně se zahal jeho Instagram, protože mě samozřejmě mega nadchl. Ale chci se podívat ještě na Instagramu. Ale je husté, že si staví 335 a tak, to je cool. To je za mě cool. Takže jdeme dál. Máme tu Lukáše. Ahoj. Dovolal jsem se Lukášovi. Ano. Ahoj, zdravím tě. Lukáš furt bokem, volá tobě. Prosím tě, ty jsi se zapojil do soutěže o Izumi. Ano. Jsi mezi 10 finalistama, mezi kterýma vybíráme výherce. Potřebuji se tě zeptat na pár otázek a budeme s klukama vyhodnocovat, kdo bude jakoby nejideálnější adept na výhru. Takže úplně první, nahrávám to na videjko, jenom ať všichni ví, že jsem tě opravdu volal. Úplně první otázka je, odkud jsi? Ze Strahy, Unimburka. OK. Máš nějakou svoji garáž, nebo disponuješ nějakou garáží, kde bys to auto mohl mít a dělat si na něm třeba? Jo, tak nějak jo. Co se týká tvojeho koníčku a zálibí k autům, tak máš nějaké svoje auto, nebo máš nějaký vztah jako k autům? Já mám rád auta, dlouhodobě jsem na srazi a peču i o svoje auto. A jaké máš? Mám oktávku 1.9. OK. Máš nějakou možnost převozu toho auta, protože samozřejmě to nemá SPZky, takže nějaký hang... Jo, máš, jo? Dalo by se zařídit. A máš jako kámoše? Mám kamarády, jo. OK, paráda. Další otázka. Máš nějakou představu, kolik stojí ježdění, když pojedeš třeba na víkend někam na trénink, na závody nebo někam takhle? Čivaro. Vím, že dost, ale úplně přesnou cenu tak nějak nevím. No, mě právě zajímá, jakoby, ať střelíš ty nějaký nápad, kolik si myslíš, že by to mohlo být. Právě o tom jde, o to se, proto se i tak ptám, takže normálně klidně se sebe vychyl jakoby to, co cítíš a jak si myslíš, že by to mohlo být? Podle mě tak 15-20. OK. A kdyby to bylo v těchto sumách, tak jsi schopný jako jezdit párkrát za rok třeba? Jo. Moje oblíbená otázka, máš chuť do toho jít na 110%, protože vlastně výherce se stane členem týmu, bude s námi jezdit na různé exibice, na různé tréninky a bude jakoby součástí vlastně toho celého týmu. Samozřejmě spousta akcí se děje tady, nějaké akce se dějí na Slovensku, nějaké se dějí v Praze. Tak jestli jsi jako ready, kdybys to vyhrál prostě a dostal bys auto za 250 000, tak jestli jsi ochotný prostě do toho jít, učit se driftovat a dělat to prostě na 110%. Jo, určitě. To je můj koníček a rád bych se naučil driftovat. OK, a takže nemáš žádné zkušenosti ještě s driftem a prostě chtěl bys se to naučit? No, jakoby, tak jak mám, byli jsme středokouk
OK. A kdyby si vyhrál to auto, tak jaké jsou tvoje ambice s tím autem? Chtěl bys si jako for fun jezdit, nebo bys si chtěl zkusit nějaké závody, nebo bys to třeba časem chtěl oturbit a jezdit nějaké velké závody? Jaké jsou tvoje ambice, víš? Chtěl bych se do toho nějak dostat určitě, chtěl bych s tím jezdit na minimálně na nějaký tuning srazy a takhle z toho vozit a určitě nějaký závody pak. Tak to je úplně všecko. Já 29.2. budu obvolávat toho výherce, který vyhrál. Takže možná se uslyšíme, možná se neuslyšíme, ale každopádně dostal ses do úzkého finále 10 lidí, kteří vyhrajou, jeden z nich vyhraje tohle auto. Tak jo, opatruj se. Ahoj. Tak, máme dalšího, máme 4. Já si dopadu teďka za klukama dolů a za chvilku budeme pokračovat. Tak, jdem pokračovat, já jsem mi ztratil čepku a jdem volat dalšímu, teďka to je Mareček. A, už je to obsazený. Zkusíme, jestli nemá jenom... Jo, obsazený. OK, takže počkáme a tím pádem budeme volat dalšímu, Markovi. Ano. Ahoj Marku, tady Lukáš s Footbokem. Prosím tě, ty jsi se přihlásil do soutěže o Izumi 7, je to tak? Tak, a teď jsi mezi 10 finalistama, mezi kterýma vybíráme výherce. Takže já ti volám, abych se tě zeptal na pár otázek a my potom budeme vyhodnocovat výherce. Já tenhle hovor natáčím do videjka, aby všichni věděli, že jsem ti opravdu volal, takže ať to víš. A jdem na to. Jestli se ti můžu první otázku zeptat, odkud jsi? Do Belly, OK. Další otázka, máš nějakou svoji garáž, nebo máte skup... A máš přímo svoji? Máme garáž a i tým máme. I tým máte? Ano. Fakt? Ano. A máš garáž i se zvedákem a ze vším, nebo jenom prostě garáž? Víš co, momentálně zatím iba garáž. OK. Bez dvíhal. OK. To ničemu nevadí, to já se jen tak jako ptám. Moje další otázka zní, jestli máš zálibu v autech? Jestli třeba si někdy dělal nějaký motorsport, nebo jestli si upravuješ nějaké auto, nebo... Ano, jezdím, driftujem. Fakt? Ano, jasné, já jsem byl na tvojich akciách. Fakt? Ano. OK, a co... A co máš za auto? Bavoráka 36. OK. A motor? Motorem 55. Paráda. Takže otázka, jestli máš možnost převozu potom toho auta, tak asi máš. A máš svoje vlastní, nebo si půjčuješ? Mám vlastní. Máš představu, kolik stojí takový trénink, závod a v gumách? Mám představu, no. A kolik to je zhruba podle tebe? Kolik to je? Měl být víkend na Pezínské, je počítám ze všetkým a jde s benzínem okolo 500 eur. OK, paráda. Moje oblíbená otázka... Jezdím jakože ono, zatím jezdím normálně staré kudy. OK, jasné, chápu. Moje další otázka oblíbená, máš chuť do toho jít na 110%, protože vlastně staneš se členem týmu, budeš s námi jít na exibice, na různé tréninky a budeme jakoby spolu prostě aktivní, samozřejmě budeme spolu točit nějaké videjka a tady tyhle věci. Jestli jsi na to jako ready? Jsem ready na to. My dokonce máme i vlastní YouTube kanál. OK, a jaký máš, jestli se můžu zeptat? Šakady. Jo, husté, já vás znám. Ano. Husté. Tak to vím. No a jaké jsou tvoje ambice, kdybys to auto vyhrál? Jaké jsou ambice? No co nejvíce jezdit s tým autem. A teďka co máš tu 36, tak to máš nějak jako low budget postavené, nebo máš to... Víš co, dělal jsem tam také věci a i co jsem koukal na pravidla CDS, že aby to spolňal nějaké pravidla. Nerobím to úplně low budget, prostě co je také poměr, co je na kvalita, víš, také středné něco. OK, super. OK, ještě promiň. No, mi tady zadrbala kamera, počkej. Super, já mám všecko. OK, paráda, budu se těšit a děkuji moc za parádní hovor. Tak jo, ahoj. No, tohle... No pojď, jak nemusíš se stydět. Ty jsi tady. Čau. Tohle vypadá hodně nadějně, to se mi docela dost líbí. Uvidíme, co na to ještě samozřejmě řeknou kluci. Ale velmi příjemný hovor. Ahoj Marku, ahoj. Tady Lukáš s Footbokem. Lukáš s Footbokem. Ahoj. Děkuji vážně, ahoj. Ahoj, prosím tě, to mě těší, že máš takovou radost, teď budeš mít asi ještě větší, protože jsi mezi 10 finalistama, kteří bojují o Izumi 7. Ne,
ne, to není možný, jako fakt. Jo, vygeneroval to vlastně jednou počítač, po druhé počítač a teďka z 10 finalistů už vybíráme v rámci poroty, která je složena z Filipa z Race Shopu, z Hana a ze mě, tak vybíráme finalistu, který auto vyhraje. A budu se tě teďka ptát na pár otázek a ty mi na ně budeš odpovídat, jo? Takže úplně první otázka je, odkud jsi? Jsem z Brna. OK. A máš nějakou svoji garáž, nebo máš možnost garáže, kde bys to auto parkoval, kde bys to měl schované? Tak jako, dejme tomu, že ano. Dobře, co to znamená, dejme tomu? Dejme tomu, že ano, protože máme firmu, s autodopravou a tam jsou velký auta, takže by mohlo být i tam, že? OK, paráda. A kolik ti roku, jestli se můžu zeptat? 17. OK. Máš nějakou zálibu v autech? Jakože baví tě auta? Auta jsou můj život, žiju tím celý svůj život, protože prostě auta to nic jiného mi v životě ani neexistuje, prostě jenom auta, furt jenom auta. OK. A co máš plán asi koupit, až budeš mít 18? Mám plán na 18, úplně jasná E46, třeba 5CI postavit na turbo, úplně jednoznačně. OK. OK, takže 36 by tě neurazila. Vůbec. Já jsem rád, že jsi tak nadšený, to mi se mi mega líbí. A už jsem pomalu vzdával, že ti zavolám, protože jsem vykecaval bez tak s nějakou čajkou. A že? Já jsem právě měl tady tohle číslo třeba třikrát. Jo. Je to furt možný hovor, říkám, kdo si za mě furt dělá sandu. Mhm. No tak já jsem mimo, já jsem úplně hotový. Další otázka. Pokud bys to auto vyhrál, tak máš možnost ho převážet na ty akce, protože samozřejmě to nemá SPZky, takže ano. Máš možnost nějakého odtahovky, podvalu nebo něčeho takového? A máš asi kamoše, předpokládám, že? Tak mám kamoše, mám tačku, mám kohokoliv. OK, ale nemáte vlastní podval, ne asi? Ne, to ne. OK, takže bys si to prostě půjčoval? Třeba, ale jako kvůli tomu autu bys si to klidně koupil, jako klidně. OK, paráda. Máš představu, kolik vyjde třeba jeden víkend, když jedeš třeba na, dejme tomu, že bys jel na Libros za náma, jel bys tam trénovat, tak na kolik tě vyjde to ježdění třeba na ten den, na ty dva dny? Jakože, kolik mě to vyjde nebo vás to vyjde? No nás ne, kolik to tebe vyjde. Kdyby si jel a vzal bys si z Izumi, půjčil si odtahovku a jel bys si driftovat na Libros, tak jestli máš představu, kolik to je nákladu, aby si mohl jít jezdit? Počítám, že tak 5-10 tisíc určitě. OK. Teď se zeptám, samozřejmě asi ty ještě nechodíš do práce ani nic takového, ale nějakou brigádu asi třeba máš? Mám jsem tam. Jsem já jsem na autotréninku, jako oboru. OK. Jsem ve druháku a když mám čas, už mám volno ve škole, tak chodím do dílny. OK. A myslíš, že třeba taťka by tě v tom podporoval, kdyby jsi to auto vyhrál? 100%. OK. Další otázka je, jestli máš do toho chuť jít na 110%, protože samozřejmě, když vyhraješ, tak se staneš členem Footbokem týmu, jezdil by si s náma na různé akce, na různé exibice, na výstavy a tak, tak jestli máš chuť do toho jít prostě takhle, že by si s náma točil videjka a vlastně bychom tě ukázali de facto světu a naučili tě jezdit. Tak jestli jsi jako ready investovat do toho ten čas i ty penízky. Určitě. OK. A jaké jsou tvoje ambice, když bys to auto vyhrál, tak jakoby chceš jezdit tak for fun, nebo bys si chtěl zkusit i závody, posouvat se někam dál a tak? Pokud bych na to měl, což jako já talent jako k řízení a k autu, jako dovolím si říct, že mám, jako k autu mám velký vztah, určitě bych to dělal jako pro zábavu kvůli mě, ale kdyby jsem se poslal někam dál, klidně bych v tom pokračoval, kdyby mi to šlo a kdyby jsi mi třeba řekl, že prostě na to mám, tak prostě bych řekl, že OK, jdu do toho. OK, takže bys si klidně chtěl jako zkoušet nějaké závody a tady ty věci. Klidně. Parada, takže jsme domluveni, rád jsem tě slyšel a možná se uslyšíme 29. Dobře. OK, tak jo, zatím. Čau. Ahoj. Nevím co kluci. Ale pro mě to zatím největší favorit. Kámo, jakože slyšel jsem jenom jeden hovor, ale prostě z toho hlasu slyšíš tu emoci. Nikdo nebyl takový. Slyšíš zatím, tu emoci? Zatím nikdo nebyl takový, no. Tak, sice tam dorazil Dan tady, vám ho ukážu. Tada. Čest. Ale Dan říká, že mám volat, takže budu volat. Já budu poradce na drátě. Tak jo, voláme Jakubovi. Jakube.
Ahoj Kubo, zdravím tě, tady Lukáš s Footbokem. Prosím tě, ty jsi přihlásil do soutěže o Izumi 7. Ano. Tak, povedlo se to, že jsi mezi 10 finalistama, kteří o to auto bojujou, nebo respektive bojujou. Já ti volám proto, že ti položím teďka nějaké otázky a rozhodujeme se, kdo to auto 29.2. vyhraje. Tak, jestli se tě můžu ptát, odkud jsi? Žalkovice. OK. Můžeš tě to, kolik je let? Teď za 3 dny bude 31. OK. Máš nějakou svoji garáž, nebo s kamošem nějakou garáž? Jo, tak mám svoji, nebo svoji, ne úplně můj, ale jsem tady, můžu tady být a kamoši mají každý nějak svoji. A tak jakože mám i kamaráda, který má jako svoji oficiální dílnu, kam jako jezdím na zvrák a to, když potřebuji něco jako to, když nejsem schopný na zvráku a na kozár doma, ale jako mám dílnu, no. OK. Máš nějakou zálibu v autech? Jo, žiju autama, v podstatě od malička celý život, prostě od malička jsme jezdili na závody, prostě miloval jsem to, prostě chtěl jsem prostě furt víc a víc a a když jsem jako měl třeba 17-18, tak jsem jako měl hodně zajímalo kolo. Auta jsem moc neřešil, jako auto jsem nějaké měl, ale bylo to jenom, jako olej jsem si doma třeba vyměnil. Jasné. Nic víc. No a prostě skrz Ostraváky, hlavně skrz Vosu, jako prostě jsem ho sledoval, v podstatě úplně od začátku, jako je to kamarád. A jak prostě driftuje a to a prostě líbilo se mi to čím dál víc a víc a prostě je to takové pro mě jako... Srdcovka. Bavoráka už, jo. Máš možnost nějakou, kdybys to auto vyhrál, tak máš možnost jako odtahovky nebo hangru nebo něčeho takového? Mám nějaké známé, já sám teda jako ne, ale mám nějaké jakoby známé, co by to jako šlo, jako je to možný, jako je ta možnost. OK, paráda. Máš představu, kolik stojí takové ježdění, když by si třeba jel na Libros, na nějaké závody, nebo na trénink, nebo na něco takového? Jo, tak mám, říkám, sleduju Vaška dlouho a prostě vás všechny, hlavně tebe, teďka jsi se dokoukal na to video poslední, jsem si odkládal s 92. OK. Teďka jsem se dodělal před rukou a okay. Jo, vím, že to je hodně peněz, jako, tak chce trošku víc zabrat v práci a třeba mít lepší práci, aby to člověk jako mohl nějak jako zvládnout. Je to taková jako motivace jako, no, jako do života trošku, řekněme, že člověk chce bydlet a zároveň jezdit, tak prostě musí makat. No, je mi to jasné, no. No a máš nějakou představu jako cifru, že bys mi řekl? Jakože závod jeden třeba Slovensko takhle jako? No třeba, nebo bys prostě jel na Libros, na trénink na jeden den prostě třeba. Ty jo, tak jelikož mám jako v celku dost takhle známých, řekněme, že bych třeba dokázal si tu otávku nějak jakože, že by třeba se mnou jako jel a třeba by se platil jako naftu. Startovní nemám moc představu, kolik třeba jako na Librosu řekněme třeba 3000. Tak já nevím, třeba pro mě třeba, já nevím, 5-6 tisíc třeba, možná, asi. OK, nevím. OK, paráda. Moje oblíbená otázka, máš chuť do toho jít na 110%, protože... Jasné. No, ještě mě nech domluvit, počkej. Jasné. Protože ono je to vlastně o tom, že pokud auto vyhraješ, tak samozřejmě vyhraješ nějaké nářadí, k tomu všechny věci, ale... Je to o tom, že s náma budeš jezdit na akce, my tě budeme učit jezdit, jezdil by si s náma na různé exibice a tady tyhle věci. A jestli jsi schopný do toho ten čas a tu energii prostě investovat. Jo, jasně. Hrozně bych chtěl, strašně moc bych chtěl. OK. A kdybys to auto vyhrál, tak jaké jsou tvoje ambice s tím autem? Je to vyloženě takové jako exibiční ježdění, nebo by si třeba chtěl i závodit? No, chtěl bych určitě závodit, chtěl bych se jako posunout, prostě chtěl bych jezdit sama jako. OK. OK. Paráda. Opatruj se, drž se. Ahoj. Ahoj, čau. Ten byl mega nadšený taky. Ten byl mega nadšený. Mám tady ještě... A, mám tady dokonce jednu paní. Mám tady poslední dvě čísla, na třetí ještě čekám, až mi ho vyexportuju z e-shopu. Protože tam bylo samozřejmě víc věcí, které musel ten člověk splňovat. Jana se jmenuje. Teďka ta holčina, jo? Prosím, Pachová. Dobrý den, dovolal jsem se paní Janě, dovolal. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, my jsme dělali soutěž o auto, o BMW 36 a vy jste se do něho zapojila, je to možné? Já? No. Asi.
No, mám tady vaše jméno a byl... A kdo byla, prosím vás? Lukáš Souhrada s Foodbokem. Protože na vaše jméno byla udělána objednávka na e-shopu Race Shop. Možná jestli váš syn nebo někdo? Je to možné? Ne, to je možné. Je to možné? A bylo by možné na něho dostat nějaký kontakt nebo něco? Protože my teďka, on se dostal do úzkého výběru 10 lidí. My soutěžíme o auto za 250 tisíc korun. A on asi nakupoval tím pádem na vaše jméno nějaké díly, asi na auto předpokládám, nebo na něco. A já teďka obvolávám všech 10 finalistů a ptám se jich na otázky a budeme vlastně na konci měsíce vybírat toho vítěze. Tak jestli vás můžu poprosit, jestli byste mi řekla jeho telefonní kontakt? No, když vám to napíšu do SMSky, jo, já se to musím podívat. Dobře, tak jestli mi to hodíte do SMSky, tak budete zlata. Jo? Uh-huh. Děkuju, dobře. Hezký den, nashled. Já mám svého favorita, já si myslím, že už se to nezmění. Ten předchozí, že jo? Ten... Sedmatka z Brna. Jo, to je fakt jako můj hodně, hodně favorit, mám to napsané za sebe ve svých výsledkách jako top. A samozřejmě to nezáleží na mě. Máme každý rovný díl, máme hlasu, takže kluci si to budou poslouchat tyhle všechny věci a uvidíme, co z toho vypadne. Michal? Storka, prosím. Ahoj Michale, prosím tě, já ti volám, Lukáš s Foodbokem, protože ty se zapojil do soutěže o Izumi 7, je to tak? Je to tak. Dostal ses do výběru 10 lidí, mezi kterými vybíráme výherce tohohle auta. Mám tady nějakých zhruba 7 otázek, na které bych se tě chtěl zeptat a já si je tady zapíšu a kluci ještě, co jsou v porotě, tak si tohle video poslechnou, podívej se na ty poznámky a budeme vlastně vyhodnocovat a vybírat výherce tohohle auta. Takže jdem na to? No ještě. OK, takže první otázka. Odkud jsi? Ostrava, OK. A kolik je roku? No počkej. 22 bude teďka za chvilku, no. 22 ti bude, jo? A máš nějakou možnost garáže, nebo máš svůj garáž, nebo s klukama něco? No ještě u rodičů mám. U rodičů máš garáž, jo? No, místo to ještě je. OK. Takže by si měl teoreticky kde to auto parkovat a nějak si ho servisovat. Jo, to určitě. OK. Máš zálibu v autech nějakou? No jistě. A co máš za auto, nebo co tě baví? Pojďme. Žigula 1500. Dobře. Zelené barvy. Dobře. Trochu už polazeno, no. A není to náhodou v kombiku? No, je to sedanu. Sedanu. OK, takže, a to máš jako na daily? No, jako jo, no. Husté, styl. A nějaké, jakože, co tě baví za odvětví? Jako drifty, rally, okruhy? No, to všechno, jako. Na všechno se rád podívám. OK. A jako, když tak... Jaké závody, jako spíš formule teďka sleduju. Kdybys to auto vyhrál, tak máš možnost ho převážet na ty akce nebo na nějaké ty eventy? Máš nějaký hangar nebo odtahovku nebo máš kámoši, co to mají? Spíš asi ne, no. Máš představu, kolik by stálo třeba, kdyby si jel na Libros na jeden den driftovat na nějaký driftový trénink, driftový závod? Máš představu, na kolik by ti to vyšlo? Vůbec. Tak zkus nějakou částku. Spočítej si to trošku v hlavě. A řekni mi nějakou... Jako se solo, nebo s klukama, nebo jak? Kdyby si vyhrál Izumi a jel bys si na Libros, tak kolik si myslíš, že v nákladech tě vyjde to ježdění? Jaký benzín. Komplet, Benzko. Úplně komplet. No. Mhm. Jen tak šestku. Dobrý. A kdybys to auto vyhrál, tak máš chuť do toho jít na 110%, protože samozřejmě je to o tom se tomu dost věnovat, budeme tě učit jezdit, budeme točit nějaké videjka a budeme dělat tady tyhle všechny věci, tak jestli máš na to ten čas a chtěl bys do toho jít. No tak to určitě, to bez debat. A kdybys to auto vyhrál, tak jaké jsou tvoje ambice s tím autem? Jsou to nějaké for fun ježdění s kamošema, nebo... Asi spíš for fun, jako tak jako extra, jako na profi úrovni. OK. Tím pádem mám všechno. Dobře. OK, opatruj se kamo, zatím. Taky. Ahoj. Celkem pohodě, typek. Tak, máme tady ještě od Jany Plechové, toho syna. Ahoj, zdravím tě, tady Lukáš s Foodbokem. Prosím tě, volal jsem tvojí mamce, nevím, jak to jsem se dostal k ní. Volala mi teďka. Ale asi si dělal objednávku na ní, chápu to správně. Jo, protože já jsem si to nechal vždycky k ní do práce doručovat. OK, paráda. Tak, abych ti řekl, co se teďka děje. Ty jsi se zapojil do soutěže o Izumi.
OK. Jsi mezi 10 finalistama, mezi kterýma vybíráme jednoho výherce. Já ti teďka volám, mám na tebe nějaké otázky, chci s tebou pokecat. Důležitá věc, tohle video teďka nahrávám do vlogu. Za prvé, aby lidi viděli, že jsem ti opravdu volal. A za druhé, aby kluci, ostatní porodci si to mohli projít a poslechnout si to, jak se se mnou bavil o těch otázkách a těch věcech. Takže první věc by mě zajímala, odkud jsi? Jakubčovice nad Odry. Odry hranice. Yes. Yes, to je kousek od nás. Kolik ti je let? 29, no to je 30. OK. Tak, máš nějakou možnost svojí garáže nebo nějakého místa, kde bys to auto parkoval, servisoval? Už ano, no, teoreticky. Máš nějakou zálibu v autech? Právě stavím 1.8 turbo teďka, z auta, tak už nějaký rok zase. OK. A pořád se v tom nějak rád, no. OK, takže stavíš teďka svůj projekt turbo auta Seat, 1.8 turbo. Jo. OK, paráda. A byl jsi někdy na nějakých závodech, jakože ne jako divák, ale třeba závodit s klukama for fun nebo něco takového? To ne, ale jako divák vždycky. Kdybys to auto vyhrál, tak když bude nějaká akce nebo něco, tak samozřejmě auto není na značkách. Máš nějakou možnost si sehnat podvál, odtahovku nebo máš svoje? Jo, to bych si domluvil, kdyby se dalo. Mám známé, co mají podvaly a tak tady. OK, paráda. Další věc, máš představu, kdyby si třeba jel s náma driftovat na Libros, tak máš představu, na kolik tě ten driftovací den nebo víkend vyjde peněz? Nevím, nepřemýšlel jsem o tom takhle, jako vím, že to je dost. Tak klidně střel jakoby nějakou částku, co ty si myslíš, že je podle tebe relevantní. Za to, že nasedneš do auta, naložíš si auto, přijedeš na Libros, složíš ho, zaplatíš si startovné, gumy, palivo a tady tyhle věci. Startovné bývá kolik tam? Okolo 1500 až 3000. 10-15 tisíc. OK. Důležitá věc, kdybys to vyhrál, tak samozřejmě je s tím spojených spoustu věcí, že s náma jezdíš na akce, my tě budeme učit driftovat, budeme točit videa, dělat nějaké fotky a tady ty věci. Jo. Tak si na to ready do toho investovat ten čas a tu energii a všechny tyhle věci? Jo. Dobře. A pokud bys to auto vyhrál, tak jaké jsou tvoje ambice s tím autem? Chtěl bys si jezdit for fun tréninky? Chtěl bys se posouvat do závodění? Co? Chtěl bych se jako první naučit, jo, samozřejmě. Mm-hmm. Jako říkám, takhle mě to baví jako auta celkově pořád, že? Mm-hmm. Super. Já mám úplně všecko. Jo? Paráda. Opatruj se. Ahoj. Je to husté, že prostě už jsem volal 9 lidem. Ze všech mám takový jako nějaký vibe. Ale fakt, kamo, tam z toho prostě, pro mě je to prostě výherce. Jakože prostě nikdo se mu neblíží ani z 40%. Prostě pro mě je to úplně jako, slyšeli jste všechny hovory, já sama mi to dal celé na schval. Ještě nám chybí jeden, ale to čekám číslo. Na Jirku. Ale víš, co mě třeba jakoby zaráží, a to nemyslím špatně, jo? Ale vždycky řeknu, jestli mají možnost garáže nebo něco, a když třeba řeknu, že nemají, tak víš, že já třeba bych, já nevím, já za sebe bych odpověděl, hele, garáž momentálně nemám, ale pokud bych to auto vyhrál, tak si okamžitě nějaký podnájem seženu a ať mám prostě svoje zázemí pro to auto. Protože i kdyby si sehnal tu garáž ve městě, to stojí kolik? 1000 korun? 1500? Ty krásno, 1500 plus. No, 1500, a, dobře, ale... 1500 seženeš, když máš, jakože narazíš na někoho hodně dobrého. Jo, jinak, a, dobře, ale furt je to jakoby... Chápu, že pro mě by úplně win-win té odpovědi bylo přesně tohle, pokud bych neměl. A ne, že víš úplně, no jako nevím a to, víš, že jakoby já... Hledání varianty, no. No, že bych řekl, hele, teďka nemám garáž, ale jsem okamžitě schopný sednout na bazoš a najít si prostě... Asi bych se něco našel. No, a okamžitě bych si něco našel, aby mě zazemí prostě pro to auto. Víš, jako tak to beru. Takže máme teďka 9 lidí, chybí nám Jirka. Ale čekám ještě pořád na to číslo, takže za chvíli si zavoláme ještě Jirkovi. Tady Lukáš s Footbokem. Ahoj. Prosím tě, ty jsi se zapojil do soutěže o Izumi, je tomu tak? Určitě, ano. Super. Jsi vybraný mezi 10 finalistů, mezi kterými budeme vybírat jednoho výherce. A já mám na tebe teďka pár otázek, protože tohle video teďka nahrávám, aby všichni diváci i viděli, že jsem tě opravdu volal. A nahrávám ho i pro kluky ostatní porodce, aby se na něho podívali. Úplně první je ta, odkud jsi? Od Valský Klobouk. A kolik je let? 22.
Máš nějakou garáž, nebo kdybyste auto vyhrál, tak jako jestli ho máš kde parkovat, servisovat a tady ty věci? Je pravda, že nemám vůbec. Já si teď budu kupovat vlastně pick-up Felicio a teď i budu s kamarádem a dávat nějak dokupy a zatím je to takové. A jakože chceš si nějakou garáž najít, nebo? No, chci, jako já to mám jako plán jako do života, že bych si postavil garáž, ale to je hrozně nadluvá, nevím, co bude. Mhm, ok. A jakože do podnájmu jít nechceš, jo, nebo? To asi ne, já mám prostě fakt velký sen takový, že bych chtěl prostě garáž, zároveň prostě tam i bydlet, že by to bylo jakoby garáž, navrch prostě bych bydlel. Mhm. Chápu. Takže v tuhle chvíli prostě, kdybych si to auto vyhrál, tak máš ho kde parkovat a máš s ním kde co manipulovat, nebo nemáš? Asi ne. Máš nějakou zálibu v autech, co tě baví nejvíc? Jakož takto, já to řeknu, že prostě nemám tátu, tak a on jezdil závody v offroadu a takhle, tak nejvíc asi ten offroad, to, jako po něm, ale co se týče kompletně prostě tuningu a takto aut, tak prostě to mě baví. Prostě po něm, no. Super, děkuju mockrát. A kdyby si vyhrál, tak kdyby jel na nějaký trénink nebo na něco takového, tak máš to auto jak dostat na ten trénink? Máš kamoši s odtahovkou nebo hangy? No, mám kamaráda s podvalem, no. Tak teď se tě zeptám, když třeba bys jel na nějaký trénink nebo na něco, tak máš představu, na kolik to jako finančně vyjde? Absolutně nemám pojem teď, kolik by to stalo. Tak představ si, že nasedneš do auta, naložíš si ho na odtah, jedeš na Libros, složíš ho, zaplatíš nějaké startovné, benzín, gumy a tady tyhle věci. Tak máš představu, na kolik vyjde takový driftovací den nebo víkend? Jestli chcete, jenom na zábavu, kdybych to bral, jenom 50, kdybych nepočítal jako všechny si spálené pneumatiky. OK. Takže 50 tisíc podle tebe jakoby za ten den. No, to je minimální, no, co bych jakože asi jako s tím měl, no, bych jako s tím asi počítal, no, že to by to jako stálo. OK. A kdybys to vyhrál, tak protože s tím je samozřejmě spojený spousta věcí, jako jezdění na akce, učení se driftovat, točit videa, nějaké fotky a tady ty věci, tak máš chuť do toho ten čas jako investovat a tu energii? 100%. Jaké jsou ambice, kdybys to auto vyhrál? Co bys s ním chtěl třeba jezdit, jestli for fun, nebo nějaké závody, nebo víš, jakože, kam bys se chtěl posouvat? Tak já jakože jako jezdívám prostě na, nebo byl jsem i vlastně na Kopřivnici už párkrát. A driftovat, nebo se koukat? Jenom se dívat. OK. My jsme byli s klukama na sprintech, jet, a ta jezdíme vlastně i na Vyškovi a takhle. Mhm. Většinou se chodíme jenom dívat, že? Protože jako nemáme zase jako nějaký velký budget, že by se na to jako měli na takové auta. No jakoby úplně jsem neholdoval jako driftu, než jsem začal vlastně ještě na střední se dívat na fotbokem, jakoby na videa na takové. Mm-hmm. Teď to baví hrozně bráchu. OK. Mati, jo, ale já už teď jakoby jedu spíš ten tuning a tak to kompletně jakoby u těch autách, no, snažím se prostě nějak zoponovat a říkám, teď máme tu Felici, co chci teďkom dělat, vytunit a víc, jako tak to asi. OK. No super, takže já 29. budu volat vítězi, takže je možné, že se uslyšíme a kdyby ne, tak se určitě uvidíme na nějakém sráze nebo někde. Jako určitě se uvidíme někde na sáru, to jako... OK, dobré, tak budu se těšit a děkuju za tvůj čas. Paráda, tak zatím, ahoj. Čau. To trošku mě zklamalo to, že chce jako dělat jenom tuning, ale zase se mi strašně líbí, že potom taťkovi chce... V odkaze pokračovat. Jo. Každopádně, máme dovoláno. Máme 10 finalistů, které jsme si obvolali. Pustíme teďka klukům tyhle videa a uvidíme, s čím přijdou ještě oni. Nebudu jim říkat nic, žádné své dojmy, dám jim tu tabulku ještě jejich a oni si tam dopíšou ty věci podle sebe. Barto, je to tady. Ty tam neblhání, že přijel výherce pro Izumi. Já jsem ho sám ještě neviděl, my jsme si jen telefonovali, takže já vůbec nevím, o co jde. Ahoj! Vy jste tady tak vběhli, já jsem vám chtěl udělat otevření vrat. Kdo vyhrál teda? Já.
Fakt? Ahoj. Čau. Gratuluju, kámo. Tak jdem se na to rovnou podívat, no ty jsi mi trošku zkazil ten překvapující design. To je pravda. Vy máte takový vozík, jo? Husté. Podval krásný a to mám jenom půjčené, mám pak. OK. Tak ještě než se půjdem pojít na auto, tak pojď nám něco říct o sobě. Tak je mi 22 let. OK. Ty jsi mi říkal do telefonu, že už máš trošku zkušenosti s driftama. Jo, jako maličké mám. Aha. Občas mám postavenou i 92, ale ne na drifty, ale jen tak na také jezdění. OK. Občas zimně jezdíváme 46, má se projet, tam u nás jsou také kopce. Takže jako vyloženě drifťáka, drifťáka úplně nemáš. Ne, tak to mám radost. Já jsem to totiž pochopil trošku, že máš nějakého drifťáka, ale tím pádem je to ještě lepší. A jsi ready 25. na trénink? Jsem. Jo? Určitě, už jsem koukal a... Ono si počítá. Yes. Už jsem připravený a těším se na to až. No já jsem zvědavý, protože právě jsi se stal oficiálně členem Furbokem týmu. Paráda. Takže se mega těším a jsem zvědavý, jak to půjde 25. No, já myslím, že to nějak půjde. To nějak... Jo, půjdeme na placek a potom půjdeme klidně na trať, uvidíme. Dobře, určitě. Jo, dneska každopádně budeme natáčet to, že se koukneš na auto a příště přijedu, anebo 25. natočíme ježdění spolu a potom za tebou sem tam dojedu, nebo ty dojedeš za náma a budem takhle točit videjka. Každopádně tady je Instagram od výherce, takže pokud chcete, můžete ho klidně sledovat. Doufám, že budeš aktivní na sociálních sítích. Jo? Takže i sem tam nějaké videjko natočíme? Určitě, můžeme. OK, tak jdeme se na to podívat? Jdem na to. Takže tady je. Je to 36, kterou jsme kupovali od Maugla, asi jsi viděl? Jo, koukal jsem na všechny. Díle. Bylo to, odkud to bylo, Hanďo, z Polska, že myslím? Byl to Polák. Paradox je, že to není skoro vůbec, na to není žádná koroze. Haník tam vlastně nějaká vyvařoval, myslím dvě místa, Hanďo, že? Ty se vyvařovali a de facto z toho auta vlastně nezůstalo skoro nic. Je tam úplně kompletně všecko postavené nové, všechno kluci z Race Shopu nám dodali. Je tam hydra, podvozek, strongy, myslím, tam jsou, ne, Hanďo? Úplně kompletně všechno. Upřímně jsem v takové 36 ještě nejezdil, jakože se sedovým výkonem. Strašně dobře to funguje, mega mě to baví a ten setup je úplně božsky postavený. Takže si myslím, že když budeš chtít a vyrámuješ si to a třeba to do budoucna oturbíš, tak máš normálně jako závodní auto úplně bez problému na závody jako ready. Je tam Bacon Body Kit, to znamená takový ten JDM styl. Kluci ti k tomu potom úplně všecko ukážou. Je to co nejvíc odlehčené. Takhle vypadá interiér. Je to fakt udělané, Mildas Folia se tu si dal mega záležet, takže je to fakt polepené i tady, jo. Jsou tam kompletně nové sedačky RS Tech 2, jsou naše oblíbené, je tam volant, ta hydra, short shift, prostě úplně kompletně všecko. Je to udělané tak, že nasedneš a jezdíš. Jediné, co jsem ti říkal, možná bych tam dal asi menší kola, protože si myslím, že se to bude zbytečně trápit na osnáctkách. Každopádně takhle je to styl. Je, takhle to vypadá jako... Je to mega. Má to na sobě vlastně body kit, jo, máš tady felony, takže je to rozšířené celé, i předek je rozšířený. Otevřím si motorák. Tak, je to nesmrtelné M5 samozřejmě, co jiného by tam mohlo být. Upřímně, tohle auto, jak dlouho to jezdí, Hanďo? 6 let? 5-6 let? Jo, 2017, 2018 si myslím. Jo, tak to jsem to ještě nebyl, takže 2008, já si myslím, že 2018 to začalo. Tohle auto jezdí od roku 2018, je tam ten samý motor. A byly s tím nějaké problémy, ale nikdy nic takového, že by ten motor chcípnul nebo něco. Takže za mě... To je v kuse, jakože už bez zavad. Jo. Vlastně Lenička s tím jezdila a my to je takové erární auto, které jako fakt půjčujeme prostě všem. Zdaleka to není takový setup jako tady a funguje to úplně skvěle. Takže si myslím, že tohle by mělo být úplně nesmrtelné. Co se to všecko, Hanďo, dělalo na tom? Dělalo se chladicí systém, olej se tam dával, rozpěra se tam dávala, nevím, jestli filterbox jsme měnili taky, to si nepamatuju. Ten tam nebyl, máme bez naší pane. Už tam máme něco jiného. Jo, tam byl vlastně jenom takový ten sprostý filtr, že? Je to naladěné vlastně, já myslím, že kluci to ladili, nebo to ladil někdo jiný? Ekogaraž tam byl. Jo, bylo to, že? Mm-hmm. Tak kluci z Ekogaraž tam ladili nějaké koně a nějaký výkon, takže to je udělané. A upřímně, já bych do toho nehrabal, já bych to nechal tak, ať prostě vyloženě můžeš jezdit a nemusíš se o ní starat. Protože jestli se budeš učit, tak za mě ten drift setup takhle je úplně ideální. Jsou tam vyměněné hadice, obsání a všeho, protože to většinou vypadává nebo to staří, tak teďka jsou tam nové. A tohle je nejpodstatnější. Volkswagen. Das Auto. Jinak je, vlastně to auto bylo zelené, lakovalo se to, samozřejmě pod
V repem to není lakované, je lakovaný motorák, je lakovaný interiér. Kdyby náhodou se stalo, že by si někde dojebal kus toho potisku, tak máme ještě takové pláty, kterýma se to dá jako předělat. Ale doufejme, že to nerozbiješ. Taky doufám. Budu doufat, že se tomu nic stane. A jinak tam asi není co, prostě je to kompletně postavené. Ještě krom samozřejmě auta dostaneš z AHA Profi zvedák, dostaneš Bořka stavitele, dostaneš kombinézu, dostaneš boty, dostaneš rukavice, dostaneš nějaké pneumatiky a dostaneš ještě olej na výměnu do auta od Millersu. Takže teď je to jenom o tom sednout, jezdit. Ještě nás zajímá jedna věc. Necháš tam ten výfuk takhle? Jako, hele, nám se to líbí. Jako, takhle, všichni o to budou zakopávat. Úplně všichni. A když bude jezdit volky si, tak ten výfuk asi rychle jako dostane. Ale je to styl, podle mě. Je to styl. Jedinečná kára, tak to musí mít takové. Hlavně fakt, až uvidíš tu odezvu na plyn a všechny ty věci, fakt je to super. My jsme z toho byli úplně nadšení. Já jsem se s tím byl svéz nahoře na plácku a upřímně se mi to vůbec nikomu nechtěl dávat, protože to fakt funguje skvěle. Takže doufám, že to bude sloužit. Určitě spolu budeme točit spoustu videí, takže to bude pořád vidět. A my to budeme naložit. No, to se bojím, no, to bude sám. Jak to? Aby to tam, jak je to nízké, ale tak to snad nějak vládne. No musíme. Musíme. Pojď ještě sednout. Jo, ty máš tričko Variora ještě, husté. OK. Sedačku si, když tak můžeš přenastavit potom podle sebe. Možná trošičku dozadu. I když možná dobrá asi, ne? Co? Trošičku dozadu, možná jenom decentně. To si už potom doladíte. Když budeš chtít, jsou tady ještě místa na budíky. My jsme tam dávali jenom vodu. Nebylo nic víc třeba asi úplně. Dobrý? Já jsem tomu doteďka nevěřil. My jsme vlastně... To vyhlášení trošku zdrželi, protože upřímně, já jsem z toho byl takový, já jsem myslel, že budu volat těm lidem a hned se rozhodnu jakoby po těch telefonátech s klukama, ale měl jsem jiného favorita, to byl nějakým 17letý klučina asi, jenže potom jsem, jakoby, já jsem vás studoval všechny, jakoby, fakt jsem to chtěl dát někomu, kdo z toho bude mít jako mega radost a studoval jsem toho klučinu a nelíbily se mi některé věci u něho i s klukama jsme se na tom shodli, takže jsme se nakonec rozhodli, že to dáme tobě. Jedno z kritérií, které mě potěšilo, je to blbost, která samozřejmě na tom úplně jako nezávisela. A když jsem ti volal, tak jsem měl Viktora Šína na vyzvanění. A to mě mega potěšilo, mám to tam v poznámkách, že Viktor Šín. A to byl takový detail, co se mi líbil, chápeš, tak je to můj oblíbený interpret. Ale ty jsi byl jeden z mála lidí, protože my jsme samozřejmě při těch telefonech dělali ty kritéria, různé otázky a tak. A ty jsi byl jeden z mála lidí, kteří odpověděli fakt jako realisticky. Že když jsem řekl, hele, víš, kolik stojí jako výjezd s takovým autem, tak ty si prostě řekl tu částku jako realisticky. Někteří lidi řekli třeba 3 000 korun, jo a tak. Takže měli jsme prostě fakt setup otázek tak, aby jsme vybrali toho nejlepšího adepta. Hele, celkově, když jsme to fakt počítali, tak to vychází s těma dárkama a se vším všude, že to je v hodnotě 250 tisíc korun. Nesmíš to rozbít, ale. Ne, to jako... ne, 2 hours later. Hele, když budeš štít, můžeš to počít Krištymu, ten ti to spraví. Krišty s tím vymetl kanál, urval celé kolo zadní a tak. Ale spravil jsem to. Tak spravil, no. Ale rozbil. No, já nevím, kdo tady byl první adept, co to rozbil. Podabural to 3 lidí. Já jsem na co? Já jsem na to. Nezabrzdil. No, jasné. No, nezabrzdil si, no. Je to úplně všecko nové. Není to, nic z toho není, že bychom tady ve skladu vzali a dali do toho. Prostě úplně každý kus na tom je nový. A snažili jsme se to fakt postavit tak, aby to bylo zábavné a aby to bylo konkurenčně schopné. Doufám, že tě letos uvidíme na nějakých závodech ještě pro srandu. Na konci sezony máme takové hobby závody, takže doufám, že do toho sedneš a minimálně to zkusíš, protože vlastně Kuba Šmáhlík od nás, že? Tak ten tyjo, vlastně on se učil taky tímhle, to je takové auto pro všechny, tak ten začal jezdit a hned skočil do závodu a okamžitě postoupil do top 16, myslím. Jo, dostal se, no, do betlu. Dostal se jako do betlu, tam samozřejmě pohořel, protože ještě neuměl jako jezdit dveře na dveře, ale fakt úplně jako nováček prostě do toho skočil a hned začal jezdit, takže doufám, že tě brzo uvidíme i na nějakých závodech. Já taky doufám, jako zkusit se to musí, že? A máte tam u vás někde, kde jezdit, nebo? Jako jo, jsou tam... Jak daleko je, jak daleko jsou Luhačovice? To je hodně, že? Ještě daleko? Není to taková dálka, já si myslím, že do hodinky. Jo, tak tam je totiž trénovací plocha. Když budeš chtít, tak ti potom pošlu kontakt. Stojí to, myslím, 5 kg na hoďku nebo něco takového. A dá se tam úplně krásně trénovat, nikdo tam neotravuje, je to tam úplně boží. Samozřejmě potom na Librosi. Když budeš cokoliv chtít poradit, tak stačí zavolat, napsat
a rádi pomůžem. Co, půjdeme to naložit? Ne? Jako počkej, ten setup fakt funguje. Já jsem z toho byl sám v šoku, protože jsem si myslel, že moje růžovka má vlastně stejný bodykit, stejný, to je jakoby kopie moje růžovky de facto, ale to svezení mechanicky je tady úplně jiné. I líp to sedí, líp to poslouchá, je to prostě fakt hravé to auto a funkční, takže jsem se strašně zvědavý na to, jak do toho sedneš a jak se svezeš, co na to řekneš. Tak jdem na to. Ještě dvě důležité věci, než to auto se odveze. První je, tady mám svoji kouzelnou samolepku. Tato samolepka garantuje to, že se vám nepokazí alternátor. Musím ti ji tam dát, protože tohle je special samolepka z Japonska, když jsem měl nový Altik na svoje japonské auto. A ta samolepka garantuje to, že se ti Altik nepokazí nikdy, takže... To nemám, to neumím. Takové samolepky neumím, ale tady... Je Altík. No kam to podepíšem? Bych to dal asi, nedáme to sem na ten panel? Na řidičův? No. Tak jo. Nevím, jestli na Sevier, vole. Prý, zastičáci, ty vole. Hanďo, na to bílé. To bílo fixou. Ne, tady to dáme. Hani, ty umíš psát hezky? Já vůbec, já jste říkali podepsat, ne, že to mají. Já bych tam napsal, ať to lítá bokem a naše naši. To radši nebudu dělat. Ne? Ty umíš psát, ne? Já, jo? No ne, on neumí psát, ne? Dobré, ne, tak já to napíšu. Ne, ne. Ať je to autentické. Ne, neumí, vole. Aj v klidu. To je malůvky tam, ale tak musíš říct. Co vám je? Hej. Ty bys měl být doktor, vole. Tak je to jak kdyby to kreslil nějaký lobotom, ale... Já musím dělat svůj speciální cheat. Krásné. Wow. Originálně. Já píšu, jak všem přidávám výkon. Pět koní je standard. To dávám všem. A týpkovi na Felicii jsem tam myslím 20. Tak byl rád. Jo. Kůra. Je, to jsem nebyl, nevadí. Já jsem teď lobu, tam to neřeš. No, writer, to se pozná. No parada, takže teďka máš... Bohužel jenom já jsem ti přidal koně, takže máš jenom 5 koní jenom ode mě, kluci se na to vysrali. Ale 5 koní je dobrý, 5 koní. Jo? A samolepka ode mě je Altík nesmrtelný, takže... Oni jsou povolené šruby. No, to je pravda. Ale celé auto si přetáhni, protože Krištově prosluli tím, že neutahuješ šrouby. A nebo auto zhazuje příkopy, ale to se nestane. Dobré. Pojďme to vyparkovat ven. Tak, auto máme naloženo, vypadá to parádně v tom povozu. Tímhle to budeš vozit, nebo to budeš vozit něčím jiným? OK. Mega to vypadá. Kuba bude natáčet s Izumi videa, bude s náma jezdit na akce a vy se máte na co těšit. Já bych chtěl poděkovat všem, Miller's Oils, Xbox, AHA Profi, Car Vertica, Rottinger a úplně všem, Mildovi z Folia Setu a Race Shopu, že se na tom podíleli, že nám pomohli vytvořit takové auto. A ty jsi mi říkal, že když jsem ti zavolal, že jsi chodil kolem baráku, že jsi nachodil několik kilometrů, že? Nevěděl jsem vůbec, co mám dělat, no. Chodil jsem kolem baráku, úplně nervózně, říkám, tyjo, to stranně není pravda. Jsem mega rád, kamo, jsem strašně rád, že jsi to vyhrál ty. A doufám, že si užijem spousty jízdy bokem. Taky doufám. Ještě jednou gratuluju.